Přímo v srdci města Bruntál se nachází překrásný stejnojmenný zámek. Je plný cenného vybavení a původních interiérů. Tato přímo pohádková stavba láká turisty ze všech koutů České republiky i ze zahraničí. Součástí zámku je také zahradní sál, takzvaná Sala Terena. Jedná se o přízemní sál, otevřený do zahrady, zbudovaný v roce 1915. V průběhu let se na něm podepsal zub času i některé nešetrné zásahy. Díky evropským fondům se však objekt podařilo opravit. Náročná rekonstrukce probíhala 2 roky a Sala Terena tak nyní může sloužit k pořádání kulturních akcí i k odpočinku. To je jen jeden z příkladů, kde fondy Evropské unie pomáhají. Jsme zpátky na zámku Bruntál a mám tady vedle sebe ředitelku Muzea Bruntál, paní inženýrku Emu Havelkovou. Ještě jednou dobrý den. Krásné dopoledne vám i všem divákům. My jsme tady dneska naznačovali, že jsme ve velmi specifickém prostředí. Já jsem se naučil i jeho název, Hedge. Je to Sala Terena. Šikovný. No, celé ráno jste to trénoval, tak má to své plody. No, někteří kolegové se mě snažili tady ovlivnit salatériemi a podobně. Ne, tohle je Sala Terena. Mohla byste pro nás lidi, co třeba tenhle termín slyšíme poprvé, mohla byste nám vysvětlit, z jakého je jazyka a co to vlastně znamená? Tak Sala Terena je vlastně původně z italštiny a znamená to, nebo respektive označuje to zahradní architekturu, která je specificky zasazená do terénu a není spojená zcela s tím objektem, u kterého je, což je v našem případě vlastně bruntálský zámek. A není spojená ani s gastronomií, takže prosím vás, když půjdete do pizzerie, neobjednávat Sala Terena, nepochutnáte si. Ne, nepochutnáte si. I když možná trochu jo, je to takové pochutnání vizuální, protože je to tady velmi zajímavý prostor. Já teda přiznávám, že poprvé v životě se s něčím takovým setkávám. Myslím, že i vaši návštěvníci bývají překvapeni, že jsou v něčem, co se jmenuje Sala Terena. Často tomu tak je, protože opravdu těch Sala Teren nebude moc a u nás v České republice už vůbec ne. Teď už to zní zvláštně, těch Sala Teren nebude moc. Tak Sala Terena každopádně na zámku Bruntál. Ten stav předpokládám asi před rekonstrukcí byl tristní, nebo jaký byl? Tak vyloženě před rekonstrukcí už to byl opravdu kalamitní stav, kdy bylo dokonce životu nebezpečné sem chodit, proto sem ani návštěvníci neměli žádný přístup. Ale když bychom se vrátili hodně do té historie, tak vlastně ta budova, které teďka v jejím sklepení stojíme, tak je tady zhruba od 17. století. My máme nějaké záznamy, kdy v roce 1653 byl vystavěn panský pivovar na území této, nebo respektive v prostředí této Sala Tereny. A ten fungoval de facto až do roku 1905. Poté přestal fungovat, řád německých rytířů si vystavil nový pivovar dál, vlastně tady na Jesenické ulici u Selika. A zdejší pivovar byl přestavěn právě v tu Sala Terenu. Takže v podstatě tady měli pivaři pré. Dá se to tak říct? Takže jste říkala, že před využitím dotačního programu asi to tady nebylo úplně valné na pohled, dneska to tady vypadá krásně, tak zase se musím zeptat, kolik peněz to stálo? Tak já jsem si o přestávce dala tu práci, abych vám to přepočítala do českých korun. Jste skvělá. Já říkám to dneska po páté. Já se budu fakt červenat. Každopádně ta částka, kterou stála tady tato rekonstrukce, tak dosáhla necelých 35 milionů korun. A dotace, která z toho byla z IROPu poskytnuta, tak činila něco málo přes 28 milionů korun českých. Jo, a to je v eurech kolik? Pamatujete si to ještě? Nepamatuju si to teďka. Každopádně, ale peněz je to teda spousta, 35 milionů a z toho ještě vlastně takováhle obrovská část z fondů Evropské unie, takže zase bychom mohli jenom zopakovat poděkování fondům EU. Určitě je to tak, bez nich by to nešlo. Impulzem pro tu rekonstrukci byl teda ten stav, kdy jste se báli sem i vstoupit? Impulzem pro to byl samozřejmě ten stav, jakoby ten provozně technický, když to tak řeknu, ale impulzem byl i náš zřizovatel, který je Moravskoslezský kraj a který byl otevřený k tomu, aby vlastně celou tady tuto Sala Terenu jakoby zase zrekonstruoval a rozšířil zámku Bruntál další možnosti pro návštěvníky. Nějakou inspiraci jste třeba brali někde, ať už u nás v České republice nebo někde v zahraničí, že jste si říkali, je, to je pěkná Sala Terena, teď my ji máme taky.
Ne, my jsme brali inspiraci pouze z fotografií a obrazového materiálu, který se dochoval, a vlastně podle toho se drželi i architekti a stavitelé, kteří mají tady tuto rekonstrukci na starosti, protože například na terasách byla naprosto rozebrána dlažba, balustrády a všechno se podle dobových fotografií potom dávalo zpátky a doplňovalo tak, aby to opravdu bylo z historického hlediska správně. To jsem se právě chtěl zeptat, už jsme se o tom dnes jednou bavili, že vlastně vy jste hlavně manažerka. Jako ředitelka nemusíte být ani tolik historička jako manažerka, to platí pro jakýkoliv obor, pro muzeum, muzeum nevýjímaje. A tak se chci teda zeptat, kromě toho, co už jste zmínila, co ještě dalšího obnášela ta rekonstrukce, co jste všechno museli ještě udělat? To byla kompletka takzvaná, že? Byla to takzvaně kompletka, takže kromě toho, že jsme museli udělat kompletně vnitřky, tak jak říkají stavaři, tak byl tady rozvod elektřiny, rozvody vody, topení, dělali se tady vlastně dvě čerpadla, protože máme zde podlahové vytápění. Samozřejmě byly vnitřní omítky, ale nemůžu zapomenout ani na to, že se musela odvodnit vlastně, musel se odvodnit vnější plášť celého toho objektu. Takže opravdu z toho stavebního hlediska toho bylo strašně moc. V jakém roce se tohle konalo? 2019 a 2020. Takže vás nechytlo zdražování stavebních materiálů? Můžu říct, že jsme mu trošičku ještě unikli. Těsně jsme mu unikli, ale tenkrát vlastně nikdo nepočítal s tím, co se bude dít. Ono se říká, že když člověk staví nebo rekonstruuje, tak samozřejmě ten rozpočet na začátku, to je prostě jenom taková vábnička na klienta, tak všechno vyšlo. Trefili jste se, dopadlo to tak, jak jste si představovali, rozpočet celkem plus minus seděl. Museli jsme se snažit a bylo to tak. Je něco, co vás tady třeba i překvapilo při té rekonstrukci? Tak určitě to bylo překvapení v podobě železobetonových stropů, ale také náročné bylo vytvořit imitaci oken a dveří, které tady vlastně původně byly. Takže jsme to museli dodržet a imitovat opravdu ty ocelové dveře, ocelové okna. Ano, teda ve vší dobrotě to říkám, ale to je někdy bitva s památkáři, že? Je to někdy bitva s památkáři, ale já si myslím, že v tomto případě se snažili i oni vůči nám, nejenom my vůči ním. A když se chce, tak potom to dopadne tak, jak to dopadlo. A třeba tak. Jak říkáte, ocelová okna, tak to je na míru asi všechno? Přesně tak. Je zase spousta peněz? Přesně tak, všechno na míru, všechno přesně poměřené a samozřejmě i na základě té fotodokumentace, co už jsem zmiňovala. My se můžeme podívat zase na reportáž, abychom věděli, o čem mluvíme, a zároveň se v ní dozvíme oblíbenou historku vašeho historika. Je to tak? Je to tak, je to jeho oblíbená historka o lyžích tady v Zámeckém parku. Historka, historika, přátelé, i to je součástí toho, co teď budete moct vidět. Tak stojíme v severní části Bruntálského Zámeckého parku. Za mnou je sala terena a vedle sala tereny navazuje další taková terénní vlna, která je významná jednou událostí z roku 1887. Tady na tomto kopci se poprvé pokusil zdejší učitel Viktor Heger lyžovat a tady tu zimu vyzkoušel lyže, které si předtím nechal poslat z Norska, a tady to byla teda první zkouška. Je to významná událost pro jesenický sport a pro jesenické lyžování, protože tady poprvé někdo vyzkoušel lyže a od té doby to lyžování potom ovládlo jeseníky oproti tehdejšímu saňovému sportu, tak tady nastupují lyže. Stojíme v hradním opevnění v baště, která bezprostředně s celým tím komplexem opevnění navazuje na Bruntálský zámek. Je to taková rekonstrukce z roku 1912 a v současné době byla ta bašta znovu rekonstruována, zpřístupněna návštěvníkům, a kdo se ocitne tady v této prostoře, tak si tady může přehledně přečíst a prohlédnout historii této části města a zámku. I paní ředitelka Muzea Bruntál, paní ředitelka inženýrka Emma Havelková, která se tak podívala. Vy nemáte ráda tu inženýrku? Já si na ní moc nepotrpím. Dobře, tak paní Emma. Tak paní Emma potvrzovala teďka tu informaci, že tady v Jeseníkách poprvé se lyžovalo naprosto absurdně právě tady,
na zámku. Paradoxně asi ano. A Ester Ledecká, jsem slyšel, že prý na snowboardu tady chtěla trénovat, ale to už dneska nejde, ne? Už málo sněhu. Ne, my jsme se s Ester úplně nebyli schopné dohodnout. Na termínech. Na termínech. Ona to rozumím. Má dost nacvaknuté a my taky. Takže. Dobře, tak Ester, to nevyšlo, co tady jinak vychází. Jaké akce se tady třeba konají, protože tenhle prostor úplně musí lákat návštěvníky i k něčemu si tady třeba udělat. Já si tady umím představit třeba svatbu. Bobe, já nevím, jestli jste ženatý nebo ne, ale v případě, že byste třeba chtěl partnerku požádat a uspořádat svatbu tady přímo v sala teréně, tak jsme vám samozřejmě k dispozici. Bude sleva. To se potom domluvíme. Dobře. Dá se udělat svatba s dotací EU? Myslím, že ne. Myslím, že to, tenhle projekt by asi neprošel. Myslím si, že zatím takový projekt nevymysleli. No každopádně, ale svatby se tady teda konají hodně? Mimo jiné, pořádá se tady spousta svadeb, ať už tady vevnitř, anebo v rámci zámeckého parku a vůbec celého zámeckého areálu, protože můžeme opravdu nabídnout svatby několika typů, ať je to svatba v kapli, ať je to svatba v audienčním sále, která opravdu jakoby dýchá tou zámeckou atmosférou, anebo příjemná zahradní svatba v rámci parku. Co se týká ještě sala terény, tak tady jsou místnosti, ať už výstavní prostory, nebo tady máme sál, kde se můžou pořádat taneční večery, pořádají se tam různé workshopy, přednášky, ale měli jsme tady i třeba divadlo pro děti, takže opravdu tu sala terénu využíváme maximálně, jak to jde, a snažíme se ji zpřístupnit co nejvíc lidem. Mě samozřejmě vždycky zajímají ty výjimečnosti, tak co nejzvláštnějšího se tady konalo? A to dětské divadlo? Co nejzvláštnějšího se tady pravděpodobně to bylo dětské divadlo, kdy jsme tady měli bremské muzikanty, takže mezi nimi vlastně hráli i zvířátka, což se sem jinak do zámeckého areálu nedostane, žádné zvířátko. V centru našeho hlavního města je kostel, tam se konají diskotéky. Pravda, kostel je vysvěcen, ale i to se dá, tak to zas ne. Kde je vůle, tam lze všechno. Přesně tak, kde je vůle, i cesta. Jinak v tomhle prostoru, co teda jako návštěvník, kromě toho, když tady nebudu chtít nic pořádat, ale přijedu jenom na návštěvu, co tady vlastně konkrétně uvidím? Tak přímo v sále, v kterém se nacházíme, tak můžete vidět takový de facto depozitář našich kamenných sbírkových předmětů. Jako velká zajímavost je, že tady je třeba, jsou tady zlomky z portálu kostela v nedalekém městě, v Albrechticích, takže to je jedna z velkých vzácností. Jenom se zeptám, ta vzácnost spočívá v čem? Že tady máte kousky kostela? No, protože ten kostel už není. Já jsem si to trochu myslel, protože to by jinak ty kousky měly tam přímo jako součást kostela, že? Přesně tak. Aha, a co se stalo? Kostel už není. Uhlí? Nebylo to uhlím. A další zvláštností, které tady máme, tak jsou potom samozřejmě tyto sochy, které můžete vidět, které jsou vlastně z litiny. Litinové sochy. To litinové sochy. Takže taky unikát. Přesně. Který máte jenom určitě vy tady. Kdo je autorem těch soch? U některých soch je autor neznámý a jsou to opravdu, jakoby, když se podíváte, tak už jsou to pouze torza těch soch. A jejich význam třeba těch soch dá se nějak určit, specifikovat? Nebo je to prostě jenom umělecké dílo? Je to umělecké dílo a má to vždycky, jakoby každá ta socha má svůj název. Já jsem možná zapomněl, jak dlouho sala teréna je zrekonstruována. 2 roky kompletně? 2 roky kompletně. 2018 se začaly, 2020 konec? 2019 a 2020. To znamená, že přibližně 2 roky, když teda budeme započítávat i období nemilé covidové, které mimochodem tady probíhalo, jak? To jste měli taky asi zavřeno. Covidové období pro nás bylo velmi těžké, protože jsme museli samozřejmě omezit nejenom provoz, ale když už jsme byli v provozu, tak jsme museli omezit počet návštěvníků, kteří mohli třeba do prohlídkových okruhů. Takže covid nás poměrně hodně zasáhl, ale je pravda, že letošní první po covidový rok, když to tak řeknu, tak je velmi úspěšný a návštěvníci se vrací a je pravda, že si hodně užívají tady náš prostor parku, právě sala terény, kavárny. Tak v tom případě, když jsme o nich začali mluvit, o návštěvnících, tak já teď navrhuji, pojďme se jich zeptat v rámci ankety, abychom věděli, jak se jim tady líbí. Zámek máme krásný. Jo, máme krásný, chodím tam s vnoučatama. Jo, park je krásný na zámku. V zámečku jsme taky byli, sice jenom venku s kočárkem, že? Zatím. Je to mi. No a líbí se mi tady. Je tady super. Sala teréna je moc krásně opravená, tam chodíme určitě rádi, hlavně když můžeme být i venku. Celý park se tam dělal, to bylo zavřený skoro rok, ta sala teréna se tam udělala, je tam kavárna pěkná, celý park se opravil. Pěkné prostředí, milá obsluha, pěkné posezeníčko, takové pěkné u toho zámku. Kavárnu jsme zatím hlavně využili, anebo potom nahoře ten balkon takový.
A vím, že tam bývají i nějaké kulturní akce, to jsme zatím nevyužili, ale je to moc pěkné místo. Salaterna, jo, to využívám, chodím do té kavárny a teď se tam začínají i konat nějaké hudební akce, což je jako dobře. Že se tam i dělají výstavy, dělají tam taneční, takové něco zase pěkného v Bruntále. Tak zní to jako, že Salaterna je lákadlo tady na zámku Bruntál, takže v podstatě potvrzují návštěvníci v anketě vaše slova, paní ředitelko Emo Havelková. Já jsem ráda, že tomu tak je a že se návštěvníci naučili k nám chodit. Když se bavíme o návštěvnících, tak jsou to návštěvníci převážně tady z okolí nebo z celé republiky, ze zahraničí. Tady to Polsko je blízko, tak určitě předpokládám, že Poláci si sem cestu najdou, ale i třeba z jiných zemí určitě. Určitě, protože musíte brát v podstatě ten historický vývoj, takže tady máme i spoustu návštěvníků třeba z Německa, kteří opravdu jezdí v rámci zájezdu a jedou se podívat na zámek Bruntál a připojí k tomu například i Hracovinec. Dá se statisticky nějak vyjádřit, třeba když jste říkala, že letošní sezóna byla velmi úspěšná, tak třeba v řádu aspoň tisíců, desetitisíců návštěvníků? Bavíme se v řádu 10 000, které navštíví právě Salaterenu a zámecký park. Co se týká přímo zámku, tak do expozice, nebo respektive expozici navštíví zhruba 20 000 návštěvníků ročně. Nejexotičtějšího návštěvníka nemáte ve svých historických zápiscích, kdo tady byl třeba z Austrálie, z Jižní Afriky, ze Zélandu, z Chile? Nemáme to v zápiscích, ale já sama mám osobní zkušenost, že jsme tady měli návštěvníka z Namibie, kterého jsem sem osobně dovezla a já. Co tomu říkal? Je to asi tak 10 let zpátky, co jsem tady s tím dotyčným byla a byl uchvácený. Protože to jste tady ještě nepracovala? Nepracovala, ale na zámek jsem chodila i přesto. Rozumím, to lákadlo určitě tady zámek je veliké. Jako ředitelka, jaký má ředitelka muzea sen? Co byste tady chtěla ještě dotáhnout v rámci svého funkčního období? Tak já bych si strašně přála, aby nám vyšly veškeré rekonstrukce, které na zámku v Bruntál máme v plánu a které jsme připravili. Co máte v plánu, co připravujete? Už jsem to zmínila v prvním vstupu, je to stavba nového depozitáře, což je asi nejdůležitější stavba pro náš zámek a to z toho důvodu, že v tuto chvíli se depozitáře nacházejí ve 3. nadzemním podlaží a neúnosně jakoby zatěžují ten zámek jako takový tu statiku. To znamená, že vystěhováním depozitářů do jiné budovy se velmi ulehčí zámku. Ve chvíli, kdy uděláme nový plášť zámku, ať už je to fasáda, okna nebo střecha, tak to zase bude vypadat jinak. No a tím, že budeme mít volné 3. nadzemní podlaží, tak se zase rýsují další a další možnosti k tomu vymyslet tam nové expozice, nové prostory a samozřejmě co nejvíc to zpřístupnit lidem, kteří sem k nám chodí. Musím se na to zeptat teda ještě jednou, co se týká zase finanční náročnosti, tak kolik vás čeká teďka investice? Můžete klidně v jakékoliv měně, koruny, eura, šekely, dináry, to je vaše věc, ale kolik to bude? Tak úplně ty nejbližší investice se pohybují kolem 250 milionů korun, ale předpokládáme, že se stávajícím stavem v oblasti stavebnictví a v cenách stavebních materiálů se budeme... 2,5 miliardy, rozumím. Mimochodem, fondy EU opět asi máte ambici, aby pomohly. Minimálně u stavby depozitáře máme opravdu tuto ambici. Paní ředitelko, poslední a zase ne otázka, ale poslední výzva na vás. Nalákejte návštěvníky, protože si myslím, sám za sebe to říkám, že zámek a muzeum Bruntál si zaslouží velkou návštěvnost, tak pojďte, pozvěte je. Já tentokrát pozvu celkově do celého Bruntálu, protože si myslím, že to město má co nabídnout. Když si naplánujete celodenní výlet, spojíte návštěvu zámku a našeho zámeckého parku, stavíte se na dobrou kávu ve zdejší kavárně a zajdete si třeba zaplavat do blízko ležícího wellness centra, tak máte už minimálně půl den opravdu co dělat. Když potom vyrazíte ještě na pěší túru na Uhlířský vrch, tak uvidíte nádherné rozhledy, které stojí za to. Takže nejenom na zámek do Bruntálu, ale určitě do celého města a blízkého okolí. Asi jsme to všichni pochopili, velká místní patriotka a hlavně ředitelka muzea Bruntál, paní inženýrka, která si nepotrpí na ten titul a je to sympatická ředitelka Emma Havelková. Moc děkujeme za zajímavé povídání. Díky. Já vám děkuji za vaši návštěvu a přeji pěkný zbytek dne. To byl jen jeden z více než 150 000 projektů podpořených z fondů Evropské unie.